Bum, bum. Hele. Tyhle ty tlustý ženský potřebují normálně i dvě kluky do hlavy, ty vole. Nejen, že když to byl člověk, tak bylo asi očividně těžký živit, ty vole. Ale ona i toho želez, i toho olova sežere hodně. OK. Tak. Pojďte. Tak. Tak. Pokračujem. Ty krávo. Jo, přesně proto tohle to hraju takhle. Tak. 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 Easy. Čau lidi, já vás vítám u další epizody naší série nahoru Arizona Sunshine 2. Minule jsme našli tohohle toho nádherného pejska, který trhá zombíky jako by nic. Do toho mám tady teďkon Deagla, úplně krásná věc, jo. A bohužel jsme ve stokách. Jo, co se dá dělat, není to vůbec příjemná lokace. Pokud mě sledujete nějakou delší dobu, tak moc dobře víte, že stoky doopravdy nesnáším. Ale co se dá dělat? Pokud jste neviděli první díl, tak se na ně určitě podívejte, tady najdete odkaz na playlist. No a my teda jdeme na to. Tak. Čau lidi, já vás vítám u druhé série... Čau lidi, já vás vítám u druhé epizody naší série na hru Arizona Sunshine 2. Minule jsme našli tohodle toho nádherného pejska. Pojď sem. No jo. A bohužel... Bohužel, prdele. Tak, Buddy se nám akorát vychcal. Čau lidi, já vás vítám u druhé epizody naší série nahoru Arizona Sunshine 2. Minule jsme našli tady Buddyho, trhá zombíky jakoby nic. Do toho jsem tady našel Deagla, to je úplně úžasná zbraň, hele. Ty hlavy lítají zombíkům jedna radost. No ale má to jeden problém, jsme ve stokách. Pokud mě už nějakou dobu sledujete, tak moc dobře víte, že stoky fakticky jako nenávidím. Hej, ale co se dá dělat, jo, jdeme na to, ať tam rychle za sebou. Pokud jste neviděli ten první díl, tak určitě doporučuju se na něj podívat, tady nahoře najdete odkaz na playlist. A my teda pokračujeme. Tak, co máme tady? Ty vole, co tu tady je? Co tu tady je? Jo, tam naštěstí je tu něco? Ne, není. Dobrý. Hele, já tady asi nechám jako... Asi tady nechám tuhle tu pěknou věc. Jo, to je jako asi takhle. Bude to... Ano. Ano. Já úplně nesnáším tyhle ty zvuky, tyjo. Tuhle to je jako humáč. Já mám jako plno? Aha, já mám plno. Regulérně mám plno. Jo, ono to může být za mnou takhle. Tak to jo. To jo. A přebíjí se to takhle. Přebití to očividně. No, dobrá. Uděláme to teda takhle. Ano, ať můžu jít s Deaglem. No a asi teda pokračujeme. Jo, tak žloutenka tady asi jako bude útočit. To asi jo, protože jsou to stoky, ty vole, zasraný. Já doufám, že tady nebudou žádný jako... hodně rychlí zombíci, který by jako rádi jako běhali. Dobrý. Čau. Aha, to bych se musel trefit. Ještě jeden. Ale buddy, vem si ho. Děkuju, díky moc, díky. A teď kudy vede cesta? Vede cesta tudy? Jo, vede cesta tudy. Omlouvám se za takovýhle malý střihy audia. Já ještě trpím docela tím
suchým kašlem, který teď on úplně šíleným způsobem jako útočí úplně všude. Teď už je to lepší, než to bylo, jo? Byly tady nějaký dva týdny, kdy jsem vůbec jako natáčet nemohl, že já jsem vlastně ani nemohl spát. Což je dobře, že už je to za mnou, jo? Že už je to zatím jenom ve fázi prostě toho odporního kašle. Ale je to šílený období teďkon. Ale zase je dobrý, že pořád vycházejí super hry, jako je Arizona Sunshine 2. Jo. OK, to vůbec jako nevypadá přátelsky. Tobě se tam nechce z dobrýho důvodu, buddy. A to je asi tím, že tenhle ten velký na 100% stane. Tenhle ten velký hajzl na 100% stane. A jak se tam dostanu dolů? Takhle. Dobře. Ty vole, ten ho dobře dal, ten ho dobře vzal. Ty vole. OK. Jo, to bylo takhle jednoduchý. Tak to se nečekal ani já, že to bude takhle jednoduchý. Dobře. Tohleto... OK. No aspoň, že to nebyl nějaký jako šíleně neskutečný boss, jo. Dobře. Co tam? Jo, on tady může vyskočit, buddy. OK. Děkuju. Tak. Dobrý, jsme tu. A teď kam? Tudy? Tohle to nevypadá vůbec hezky, mně se to tady vůbec nelíbí, ty stoky. Rád bych ale viděl, jo, tady bude jenom munice, nic jinýho. OK. Tak. Jo, a všechno mám plný. Dobře. A půjdu znova teda. Zůstaneš. Taky hodnej. Ty vole, tady je další uzinka. No ale tu nechci, já si chci nechat ten Deagle. Ty vole, kudy teď mám jít? Hele, může spadnout? Hej, můžu schodit. Ano. Dobrý. Ty vole, já jsem debil. Já jsem idiot. No proto. Jo, to už je lepší. Tak, co uvidíme? Master Splinter? Is that you? Nevím, kdo je Master Splinter. Ale vůbec to neznělo nějak jako extra přívětivě. Jdeš? Jde. OK. Boom. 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 Super. And that's all because of just one person. One. Patient zero. Jde, ty vole, jsem se lekl, že to je zombie pest, jo. Pivo? No ale, tohle je k ničemu. Tak, pacient 0, kde je? Tady asi nebude, to by bylo nějak jako moc jednoduchý, kdyby byl tady. Ale tady by mohlo být něco zajímavého. Tady je. OK, crafting. Já mám tady mačetu, tady je ještě furt jeden granát. Stick grenade, jo, to vypadá docela jako mina. No. Buddy, to jsou strašně nepříjemné zvuky, co tady děláš. Co bychom si ozkoušeli? Ale jak zkusíme ten stick grenade, jako, konec konců. Nemůžu si ho dát někam na sebe? Ne, to musí jít prostě do rukavice, jo. OK. Dobře, takže stick grenade sem. To si vemu do ruky a prostě použiju to, jakmile budu moc. Hápka jsou plný. To, co mě tady ale bude totálně fascinovat. Ne. Tohle to si nechám, ale vemu to místo teda ty uzinky. Jo? Souhlasíte určitě, na 100%. Tady je dokonce bota. Ne. Toto?
Ne. Ne. Ano. Dobrá. Tady ještě lepidlo dole. Prosím. Lepidlo. No, děkuju. Tak jo? Jo, tamhle už jsou zombáci vidět, takže... Za chvilku tady máme krásně společnost. Můžu použít ten granát. Vem si ho. Bum! Ty vole. Škoda, že byl jenom jeden, no. Tady on ho ještě pochčije. Tak to je hodně krutý. Halo? Dobrý. Muška mi trošku nějak jako teďko nefunguje. No. Ale tak si jí vem. No. Tady není nikdo. No jo. Hodnej pejsek. Výborně. No ty jsi hodnej. A jo, on je tady a vůbec mě absolutně nevnímá. Vemu si tuhle tu masku, když už tady je. Ano. Hele. Ty vole, já ho stejně minu. Proč? Dobře, tak to musím dát dál od těla. No konečně, ty vole. No, tak jako nechávat si ten deagle, nevím, jestli byl dobrý nápad. Protože očividně jako muška mi šla úplně do hajzlu. Ono možná, když jsem střílel tou levou rukou, tak to bylo lepší. Tak, dobrý, tohle je v pohodě. No, levo, zkoušíme si tu dvouhlavňovku, ne? Když už jí mám. Jo, takhle. Tak jo. Ne, dej mi to. Ano. Tak. Dobrý. Ty kráso, to bylo hezký. To bylo pěkně, tohleto. OK, to není dobrý. To není dobrý. Pojďte blíž. Ano. Dobrý. To jde. Dobrý. Hezky. Super. No paráda. A na tamhle toho zkoušíme tu dvouhlavňovku. Co? Co myslíte? Jenom si pizzu. Dobrý. Nádhera. Proč to nejde přebít? Jo, jde to přebít, super. Tak. Akorát to jde takhle blbě, no, jak je to druhá ruka. No, levá ruka. Ale funguje dobře. Jo, tamhle nahoře. Zůstaň. Taky hodnej. Ne, toto. Jo, to si vezmu, to určitě. To je nějaký secret, nebo co? Go on, get it. No běž pro to. Co to bude? Ukáž. No, tak je hodnej. No, a jako... Jo, já se s ním můžu hrát, jo. Já se s ním můžu hrát tohleto, to je super. Ale jdeme dál, ale. Nebudu si s ním teďkon hrát. My musíme zabíjet zombíky. A dostat se z těch zasraných stok. To je úkol číslo jedna. Tak. Ty vole, to zlatý hovno na tom Deaglovi to vypadá úplně šíleně. Tak, vem si tohodle. OK, ty máš nějakou jako neprůstřelnou helmu, jo? Tu je? Jako dost, ty vole. Jako ta helma by neměla být takhle šílená. Teď je to úplně obyčejná, totálně stupidní. Ale fakticky jako totálně stupidní. Stupidní stavební helma, ty vole. Tak. Jo, ten tam nepůjde, jo? Mhm, dobře.
ale tenhle ten půjde takhle. Mhm. To dává smysl. Úplně šílený. To je taky plný. Dobrý. Tak jo. Cože? Dobrý. Nahoře tam budou. Jo, my jsme tady, my jsme to takhle obešli. Mhm. Mhm. Dobře. Tak, co nebo kdo je tady? Já rozhodně nepůjdu spodem. To říkám jako už teď. Tak. Feel like we've been breathing pure methane the last half hour. Oh, jídlo. Výborně. Výborně, co je tady? Nic. Jo, to mám ale plný. Nic. Nic. Dole už taky nic. Jo, tady jsou tři šuplíky. Ano. Ale mám všechno plný. No. No tak asi jedeme bomby dál? Yes! Ano, ano. Tak to jsme pryč. Some of my construction buddies thought they'd hit the big time getting on this contract. 4.5 million tons of concrete, and it did precisely jack shit. Jo, to... Bohužel, no. Jako, věřím, že to udělalo hovno. Tak. Tak. Pojď. Super. Okej. Tak. Okej. Já se trošku vzdálím. Tak. Jo, aha. Tak. Hele. Přebijeme. Moment. Už jsem u vás. Děkuju. Tak, přebiju toto. No, je to pomalejší než Arizona Sunshine 1. Tam bylo vlastně to přebíjení, že si tak vlastně udělám takhle s pistolí a přebije se mi to. A tady to prostě není, no. To je trošku škoda, to jako toho akčního ducha by to udělal hnedka daleko lepšího. A vy tady co? Vy takhle jako budete chillovat? Ale vás tady asi nechám bejt, nebudu plýtvat zbytečně municí. Ne, tam se ani nedá dostat. Tak nevadí. Pokračujeme, necháme je tu. Nikomu neublížej. Tady stejně všichni budou mrtví. Tak je to úplně jedno. Ale, co bude tady? After the morning we've had, I feel like we both deserve a nice cold chemical shower. Jako nevím, jestli je dobrý dávat si po ránu hnedka takovouhle sprchu. No tak jako, asi lepší furt než žádná, jo. To je jako asi na 100%. Tak. He's like weed killer. Lepší, aby to chutnalo jako weed killer, než jako ty chcanky, jak byly v tom při tý naší poslední sprše. Hope that bunch of Freddy's can't get in behind us. Let's find that gas station. Takže hledáme benzínku. Kde je teda pacient nula? Bo měl by tam být. Hele, tak jako... Kolik mám? Já mám těch nábojů tady do týhletý kamarádky docela dost. Dobrý. Tak. Pohoda. Co je tady? Nic. Ale tady je něco dobrýho. Něco hezkýho. Ano. Nic. Ty vole, tady je úplný hovno v tomto autě. Tak, zavři to. Zavři to, říkám. Děkuju. Můžeš jít, prosím tě, nemůžeš jít do hajzlu? No tak jo. A tady nic. No tak pojď. Dobrý.
A počkáme se, až přijde blíž. A stejně už nikomu neublíží. No, děkuju. Jo, tady jsou další dva. Tak jo, hoši. Hele, to, ten brok mi dejte. Uhni. Tak, tak. Hele, uhni. No, zbytečně ztrácím hápka. Tohle to bylo totálně zbytečný. To je jako asi nejvíc zbytečný damage, jaký jsem kdy teda dostal. Jak to funguje? Jo, to prostě nejde otevřít. OK. Tak, to si beru. Dobrá, a tady není vůbec nic. Rozumím. Ježiš, já to musím celý obejít. To snad ne. OK. Boom. Dobrý, hezky. Hezky. Jsem nikdy nevěděl, že dělají neprůstřelný tyhle ty helmy. Jako mám to zachránit život na stavbě, jo? Takže jako asi něco vydržet musí. Ale kulku z dígla předpokládám, že asi ne, jo. Ano. Jo, to je plný. Tady už nic není. Nevadí. Tohleto si posuneme sem. A teď. Jo. Asi bych řekl, že máme menší problémek. Je jich tady na 100% strašně moc. Jo. Ještě o mě nevěděj. Hele, ale kam běžíš, ty vole? Ty mě tady normálně nechá chcípnout, ty jo. Dobrá. Tak jo. OK. Dobře. Tak pojďte. Better luck next time, Fred. Dobrý. Zatím žiju. To je základ. Hele, ale oni po mně vůbec nejdou. Tak to je super, jakože po mně vůbec nejdou. Tak. OK. Takhle. Ano. Dej mi to. Tak. To jestli jste mě viděli, jak jsem hrál Arizonu Sunshine jedničku, tak moc dobře víte, proč to dělám, protože já jsem úplně neskutečný žid, že já tady prostě tu munici nechci nechávat na zemi. Hele. Jo, byste dva v jednom. Tak to jsem nečekal, že tady budou dva v jednom, ale tak hej, stěžovat si nebudu. Tak. Bam, bam. A jo, ten už jako nežije. Tak. Jo, OK. OK. Toto. Jo, vidím, buddy, nemusíš se bát, hele. Vememe si. Nazdár. Tak. Tak. No počkej, v klidu. Děkuju. Tady je další munice. A takhle hnusně schovaná, tyjo. Tak. Co je? Popelnici? Lepidlo. Jo, to je totálně zabarikádovaný. Tady je to velký špatný. Už dlouho jsem tady neviděl cíko. Asi je to půl hodiny už. Ale tohleto, to je úplně jiná. To je úplně něco totálně jinýho. Tak jo. Tak, to bylo možná moc daleko. Jo, ale tak jako něco málo to udělalo. Boom, boom. Nazdar. Děkuju. Tak. Bam, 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 ty vole, vy docela vydržíte. Docela dost, jako. Jo, tady stává, hele, tak si vem. Děkuju. To je vyřešený. Tak. Ano, přesně tak, je to vyřešený. Tento není, to prdele, ty vole.
No tak. A těch zásobníků je tady tolik, tyjo, že... OK. Tebe je mi trošku líto. Jo. Buddy, pojď sem. Nakrmíme tě, vem si. Něco normálního si dej. No vidí, že to jde. No vidí, že to jde. Dál už nechce. Ale tady ještě něco je. Jo, tady je dál. Jo, to je Thompson? To je regulérně... OK, tak to si beru. To si zamlouvám. Jo, a mám plno. Dobrý, Thompson jsem nečekal, že tady bude. Ještě by to chtělo toho Thompsona s tím bubnovým zásobníkem, to by bylo teprve něco, tyjo. Jo, mhm. Jo, plno. U mě v podstatě jak jinak. Jo, a tady, co je tohle? Jo, takhle blbě jde jenom zásobník danej. Aha, aha. Tak jo. Jo, tady budou ty náboje, jak jsme tady viděli. Nebo ne? Ne, tady bude jenom popelnice, kde vůbec nic jako není. Čau. Hele, děkuju. Maska, ale já už nějakou mám na sobě, tak... Tak, tak. Jo, ty seš támhle, hele, tak tebe si asi jako vemu. Děkuju. Ty vole. Ty vole, ještě že mám reflexy jak Neo, tyjo. ty vole, to mohlo dopadnout hodně špatně. Tak. Tam nic není. Hele. Pojď. Ty vole. Ty vole, co je? Co se stalo? To jsem jako vůbec nepochopil, co se teďkom právě stalo. To se rozhodně dít nemá, tato věc. Doufám, že to na záznamu vypadá stejně divně, jako to bylo v reálu, jo? Jo, tebe rovnou taky. Ano. Přece se s těma nebudeme srát potom, že jo? Když to můžeme udělat rovnou. Tak, co je tady? Jo. Tak. Tohle je přebitý, plno. Dobrý. A my jdeme teda sem. Tak. Tady jsou jenom zasraný kaktusy všude. Jo, už by to chtělo nějaký další nejít, jako. Já příště zkusím ten molotov, ať to vidíme všechno. Tady blbý, že nemám víc, jako, možností dát si ty granáty do rukou. To vypadá docela dobře. Ty vole, to vypadá až moc hezky. Tohle to je jako nádherný místečko na sezení. Ještě takhle v té debilní Arizoně, tyjo, kde je jako neskutečný horko. Jo, jasně, ještě barbecue tady pěkně takhle grill, ano. Tak. Pojď. No, dej si klobásku, no. No ber. Tak je hodnej. Tak je hodnej, jdeme dál. Tyjo, to je tak super pocit, že ono to fakt jako funguje. Jo, ten buddy. To je tak úžasná věc. Zatím mě teda vůbec nesklamal. A to je docela těžký udělat, jo, jako... takovouhle umělou inteligenci, která jako fakticky něco dělá. Ještě je to pes, který má taky vypadat jako, že je to pes prostě a že dělá psí věci. On tady prostě chčije, jo, jako z ničeho nic tady štěká. Nádherná věc, jako. Fakt je vidět, že se s tím devs dali jako hodně velkou práci. Dobrý. Tak. Ty tady. Já jsem věděl, že to jenom si mluvě. Dobrý. Tak, tady už nic není. Ten už je rozstřelený. OK. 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 So long, Freddy. Tak. Pojďte. Tak. Hezky, boom.
Ještě někde? Jo, ano. Hezky. Dobrý. Boom, boom. Hele. Tyhle ty tlustý ženský potřebují normálně i dvě kulky do hlavy, ty vole. Nejen, že když to byl člověk, tak bylo asi očividně těžký živit, ty vole, ale ona i toho železa, i toho olova sežere hodně. Neskutečný, ty jo. Pak starejte se o svoje tělo, ať nejste prostě takovýhle. Vás lidi nebudou mít ani rádi jako zombíka. Tak a tady? Je tu vůbec něco? Tak. Jo. To si beru. Jo. Snad to něco udělalo, snad jsem si to vzal. A je tady něco vůbec? Jo, tady. Yes. Yes. Ano, aspoň něco. Můžu si to dát do rukávu, prosím? Jo, můžu. Mě zajímalo, jaký náboje to teda používá ten Thompson. Protože pochybuju, že jsem měl 105. Jo, já mám totiž 200, já si to jenom neumím přečíst, dobrý. Nevím, jestli to už vidíte, ale tady je prostě veškerá ta munice, kterou na sobě mám, jo? Teď už jste si toho snad všimli. Tak, nic. Jo, nic. Snad. Dobrá. These guys may be walking lumps of rotting flesh, but honestly, they're not even in the top 10 grossest things I've seen in the swimming pool. Mě zajímalo, co teda všechno viděl bazénu, teda jako, když nepatří mezi nejnechutnější věci, které viděl bazénu, tak to muselo teda být něco jako. Hey everybody, what's up? Tak. Ano. Jo, nic, dobře. Ty vole, tohle to lezení, to je taky docela dobrý. Neboj, hned se ti budu věnovat. Pomůžu ti. Jo, já jsem si nepřebil vlastně tu broku. To by taky možná byl dobrý, co? Kdybych ji potřeboval. Ale bude fungovat jako... Jo, bude to fungovat, dobře. Tak jo, sekáček nebo mačeta? Já bych asi vzal sekáček. Ten bude jako na jistotu. Tak. Oh, Freddy. I don't mean to be rude, but it smells like that car. Já jsem ho zahodil. Right out of your butt, tak takhle. Like a tube of toothpaste. Já jsem vůbec se nepochytil, co říkal. Vím, že říkal něco o nějaký pastě. To jako jediný si pamatuju. Já jsem se soustředil na to, jak jsem tady nechtěně jako zahodil celý ten sekáček. Prosím. Prosím. Já jsem hodnej, ty vole. Ale uděláme to jinak. Jo, on to nemůže přinést. On to... Ty vole, já jsem o něj fakt přišel regulérně. Jo, já jsem o něj přišel, No tak. Tak dobrý. Dobrý, to jsem, To jsem jako tak úplně jako nechtěl. To jsem fakt jako takhle nechtěl udělat. Nevadí. To bylo dozad jenom. To je vždycky tak uspokojící pocit, když dáte headshot na tu poslední kulku. Tak. Ano, prosím. Ano, co máme tady? Sliboval jsem molotov, co? Sliboval jsem molotov, tak. No, to teda je party teda. A asi si vemu sebou teda i tenhle ten. No, lebo on jako byl dobrý, takže proč ne? Jo. Jo, to regulérně se bude takhle prohazovat. Dobře. Tak. Vemu si ho sebou. Jo. My máme jít tam, ale to... Ale jsi si jistý, buddy? Já bych si tím úplně jako takhle jistý nebyl. Nejdřív bych se podíval sem. Tak. Tady je maska zlatá nějaká. Tak proč ne? Hele, ten molotov já hodím tady, asi v tom stanu. To je nápad, tyjo, to zní to hrozně bezpečně, že by se to jako rozhodně mělo dělat. Ale ty by mě jenom zajímalo, jak jako, jo takhle.
Ono stačí, když jenom zmáčknu. Mhm. Super. Hořej. Hořej. Ty vole, ono ještě takhle žere. To je dobrý. Hele, uhni. Dobře. To se mi nelíbí. Tak. Tak. Pojďte. Prdele. Jo, vy jste se. OK. Tohle to vypadá docela jako, to vypadá na dobrou party. To jako, jestli tohle to bude fungovat. Vypadá to, že jo. Takhle se řeší glitche. Musíte s nima prostě úplně totálně vyjebat. Tak. Řebě to. Teď kudy. Se podíval nejdřív sem. Haló? Jo. Tady je česta. To si vemu, prosím. Ano. Ano. Nic jiného tady není? Ne. Jo, tady je ještě jedna. Díky, buddy. Jo, ale tak ta je úplně prázdná. Tak to je teda, to je zklamání. To je jedno velký zklamání. Dobrý, jak jste viděli molotov? Ten oheň, ten teda není nějak extra dobře udělaný. Je, tady máme očividně. Tak. A co tady? Jo, tady je hovno. Ty vole, přímo do toho úsměvu. To muselo být pohodlný. Tak. Zdůř, bušti. Jo, tohle. To vypadá taky hezky. Že bychom udělali změnu malou. Pojďte. Tak. Ty vole, posraný tlustoprdí, ty vole. Jako ty tlustoprdí pak sežerou několik kulek, to jako ne prostě lidi. Ale tato vypadá teda, tato bouchačka. Jo, rozumím. Zvednout ruce, zadržet dech, zakašlat a někdo vám strčí prsty do zadku, to určitě, ty vole. No jako... Dobrá, tak se aspoň máme na co těšit. Tak, jdeme. Tak, dobrý. Ale dáme ještě jeden chapter takhle. Mě to hrozně baví, ta Arizona Sunshine a... No. OK. Ano, to jsem si přál. S granátem? To si nejsem vůbec jistý, jo? Jako s granátem to... S granátem... Jo takhle, ty máš balónek. No tak jo. Pojď, dones. Jo? Except one of the guys is a dog. That's fixable, right? A místo nějakého jako... Místo nějakého chlastání třeba na lavice si tady hážeme s balónkem a zabijíme zombíky. Jo, tady už vidím, tady máme hnedka jednoho zákazníka. Tady je možná i druhý. Vypadá to, že ne. Jo, ty jsi to dones. Ty jsi zlatý. Tak. I'm gonna get you a little bow tie and a top hat because you are a smart little gentleman. No, jsem ti džuknul, víš ty vole. Jsem ho džuknul, jak jsem si to hodil z ruky do ruky. Tak, ty vole, to muselo být příjemný. Takový oči otevírající, ty jo, jako jak se rozkočila. Můžu jít do toho? Ty vole, tohle to ale vypadá hezky. Tohle to vypadá hodně zajímavě. Jo, tady není vůbec nic. Ale tam se podívám. Já se nejdřív ale podívám, jestli náhodou. Ano, je tady skřínka. A tady?
Co to je? Voda? Ne, to je vlastně alkohol. Veškerá, všechno, co vypadá jako voda, je alkohol. Ale chybí tady nějaký to cíko, jako. To cíko tady prostě chybí. A tady je těch tenisáků. Tady jich je fakt jako hodně. Čus. Tak. Tak, boom. Co z druhé strany? No, z druhé strany, zkoušet to nebudeme. Půjdeme z té, která se prostě osvědčila. Ale dáme mu pizzu. No, to bych ji musel vzít. Dobrý, už to jde. Pojď sem, buddy, pojď. No, to pizzu. No jo, ty vole, on žere pizzu, to je hustý. Ano? Aspoň něco? Tady taky máme. Pojď, když už tady máme toto. Tak. Děkuju. Ne. Se ti zdá? To, jako, hele, lepší tímhletím, než používat prostě úplně totálně zbytečně nějakou kulku. Nějaký náboje. Přijdete a jenom takhle máchnete. Úplně se rozkočej. When we find fucking patient zero and we chop him up to carry with us, jo? It won't undo what he did. But damn, it's gonna feel fucking good to get some justice. To bude chtít udělat velký bum bum, co? No, to 100% takhle vypadá. Ale tak na druhou stranu, tohle to už můžu zahodit, to už jako moc nevydrží. Z toho se dostaneme, ten Stygrenate mi jako sedí. Jo, to je prostě nádherná věc, jo. Ten Stygrenate. Tak. Jo, ty vole, teď abych se... Dobrý. Zafungovalo to, už jsem select, ty vole. To by bylo, jako kdyby to nefungovalo. Tak jo. Jdeme sem. Rozumím. OK. Bye, Fred. Tak. Pojďte. Tak. Tak. Pokračujem. Ty krávo. Jo, přesně proto tohleto hraju takhle. Tak. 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 Easy. Dobrý. Všechno přebitý. Ty vole, to byla hodně dobrá přestřelka. Hele, buddy. Vemeš si ho na starosti? Vem si ho. Ne. Tohodle. Děkuju. Děkuju. Ty by mě zajímalo, co je tady? To budou jenom jako, jo, to je jenom tunel. Do kterého stejně nemůžu jít. Ty vole, to byla hodně hustá přestřelka. To se mi líbilo. Takový by tady mohlo být to trošku víc. Jo, ale, no. Chtělo by to ten Nate nějaký. Je tady nějak moc prachu, ale. Přijde mi, že všechno vidím hrozně šedě. No, ono mi to možná ani jako nepřijde, jo. Možná to je tím, že... Hele. Děkuju. Tak. Díky, buddy. Ten mi fakticky zachránil prdel teďkon. To je fakt dobře, že to udělal. Protože to by zbytečně dostal další damage. Tam nic nebude. Na to serem. A... Mě teda akorát zajímalo, jak se ten buddy dostane nahoru. Takhle ne. To jsem nechtěl. Tak. Jo, dostane se sem, to je dobrý. Dobrý. Ty vole, jo, to je ta benzínka. Dobře. Ano, vidím. Those gas prices are downright psychotic. Jako 15 dolarů za litr.
to není ani tady takhle špatný. A že tady je to hodně špatný v Česku. Jak to bylo ve zprávách, že jo? Ceny paliva už překročily psychologickou hranici. To jsem myslel, že normálně, že se pochčiju smíchy, tyjo. Překročilo psychologickou hranici, tyjo. Ono jako když litr natural 95 a stojí 45, tak jako... Jakmile to překročí 35, tak už to jako překračuje tu psychologickou hranici, jo. Tak co? Co nebo kdo je tady? Tady nikdo není, ale tam máme zubánka. Dobrý. Tak tady, v tomhletom hnusným pick-upu, tam je lepidlo. Bum. Bum. Tak. Ano. Yes. A co bude zde? To je zamčený. Klasika. Jo, dostanu se, půjdu tam, neboj se, neboj se. Jo, to je přímo na vzduch. Tady. Broky. Dej mi to, děkuju. Broky si určitě rád vezmu. Tak jo, už jdu, buddy, neboj, už jdu, neboj se. Jo, to asi budu potřebovat, ale... trošku... no, trošku síly. Patient Zero, where are you? Jo, tak to byl jenom nějaký filtr, aby to nebylo tak náročný, no ty vole, tak to řeknu rovnou, ne? Jo, aha, tady je lepidlo. To bych tady nechal. Kamery. No, to bychom určitě mohli. Jestli tady bude někde možnost to udělat, tak... to si taky beru. Tohle to je, tak to nechci. Tak, ty vole. Squeezable. Hlavně, že to je squeezable, to bych chtěl vidět, ty vole, to je fakt sklo, ne? Amíci, hele. Co k tomu dodat? Když u nich se benzín jmenuje gaz a když kapalině říkají jako plyn, tak se není čemu vůbec divit, jo? Dobrý, hajzláky. Hejzlák. Já to vidím. Mně to neuteče. Dobře. Ještě se podíváme sem teda. Hápka mám plný. Tady je taky určitě plný. Ten je i plný elánu. Ty vole, tady toho je. Nic, nic. Jestli tady nikdy nic nebude, tak budu pěkně nasranej, ty vole. To jsem nesnášel ani v tom Walking Dead Incense Cedars a samozřejmě se tak stalo, jo, že... prostě smůla. Ty máš v sobě nějakou. No. Ale tak když zatím nic jiného nemám, tak vememe si to sebou. Nic, nic. Ty vole, já už na to seru. Když tady nikdy nic není, tak. Jo, tady se jde dolů. Dobře. Tu nevypadá moc jako... Let's get the power on so we can watch this. Prdele. To znamená, že teda půjdeme dolů, jo? Není tady cígo aspoň na cestu? Tady je... Aha. Aha, dobře. Takže vůbec nic jako cenýho tady není, jo? Jakože jako úplně vůbec nic, jo? Budou tady jenom ty kazety. Tak jo. Budeme takhle. Tady určitě bude nějaký jako velice nepříjemný incident. Už úplně vidím. Dobrý. S tímhletím už žádný incident nebude. Okay. Let's see if I can get the power going. Určitě jo. Tak. Dobrý. Ale ne. Ale ne. Hey, buddy. Wanna watch a movie? Se nejsem vůbec jistý, jako. Okay. Let's see what we got here. Hey, you think I don't see you assholes coming up here three times a damn week, filling up your tanks and driving off without paying? Well, you owe me for every one of them filled tanks.
OK. Tohle to nevypadá vůbec nějak jako... Ty z nich už jsou zombáci, jak tenhle ten týpek může být pacient nula? Pacient nula je první nakažený. Jo, ono to jen tak vypadalo. Oni jsou jenom hůř naanimovaný. Skoro stejně jak ti zombíci. Cashier ain't our man, buddy. Fuck. It must be the guy who bit him. The biker. He's patient zero. But we know where to find the motherfucker. 105 Sunset Boulevard. Let's go. No, tak my půjdeme za ním, ale až další části, lidi. Sorry, musím to tady bohužel takhle utnout, takže pokud jste se bavili u dnešní části, tak určitě nezapomeňte dát odběr, like, sdílejte, komentujte cokoliv, budu fakticky rád za všechno a tady nahoře najdete odkaz na playlist vlastně na celou sérii. No a my se uvidíme příště u další části. Tak ještě jednou díky a mějte se. Čau.